Dobrý večer, dámy a pánové. Já chci poděkovat za pozvání na tohleto příjemné setkání v tomto pěkném sále s pěkným výhledem a s pěknou společností. To se člověku každý den nestává. Takže díky moc. Já jsem původně, protože jsem věděl, že hostem bude také Láďa Jakl, tak jsem původně mu chtěl udělat takový naschvál, že přinesu tu statistik, kde popíšu, jakých všech lží a podvodů a podrazů a okopávek se dopouštějí čeští novináři dnes a denně v rámci informační války, tak jak je v duchu vlastně toho dnešního názvu semináře nebo konference. A pak se mi ho zžalalo, protože jsem říkal, je to přece jenom už starší člověk a nemusel by to unést úplně dobře. Tak jsem si říkal, ne, nebudu ho obtěžovat a vás taky ne. Trošku to zkusím úvodem zlehčit, ale zase ne tak moc. No to moc veselé není. Jenom se omlouvám, že jsem trošku kramtivý, do toho může to hledat. Když dovolíte, začal bych s lehkou nadsázkou. Zadání vtělené do názvu naší konference, tedy Česká média ve víru informační války, má při vší úctě pro mě jistý logický zákeř. Trochu mi připomíná starou scholastiku, s níž jsme vytáčeli soudruha vyučujícího vědecký komunismus na vysoké škole před listopadem 1989. Ptali jsme se tehdy, pane docente, jak je to tedy s tím vědeckým komunismem? Je-li komunismus vědecký, pak se jedná o tautologii. A není-li vědecký, pak je to nonsens. Média se těžko mohou ocitat ve víru informační války, neboť jsou jejím skutečným půdorysem, jejich platformou, územím, kde se odehrává. Bez nich by žádná informační válka, aspoň ne v té podobě, tak jak ji vidíme, být prostě nemohla. Maximálně by se odehrávala mezi jednotlivými zpravodajskými službami, ale mimo dosah docela regulární, mimo dosah očí veřejnosti. To pak ale není takzvaná informační válka, ale regulární zpravodajská či špionská hra. A to je jiná a mohu říct, že mnohem serióznější a profesionálně dělaná disciplína. To, co dnes rozumíme pod pojmem informační válka v médiích, je na mnoze jen banálně, primitivně, amatérsky konaná propaganda, kde je velice průhledně vidět dokrát těm, kdo ji činí, a velice často i těm, kdo je organizují, najímají a honorují. Mluvím samozřejmě o našem domácím kontextu. Česká mediální plošina či úhor, chce se mi říci, je na tom v mnoha ohledech o několik řádů hůře než média v jiných zemích, a to od východu na západ. Vezmu to od východu na západ. Zjednodušeně. Ruská média jsou z velké části v dosahu státní moci. Působí v nich velmi profesionálně připravená státní propaganda, která má navíc tu velikou výhodu, že se opírá o spontánní podporu obyvatelstva. Politika ruského vedení vyjadřuje postoj drtivé většiny obyvatel, protože logicky apeluje na jejich zájmy a důvěryhodně budí dojem, že právě tyto zájmy chrání a obhajuje. To je v ruském a dříve sovětském kontextu tradiční úkaz. Jednak obyvatelstvo té velké země má už od časů carových, jak si v popisu práce respektovat panovníka a následovat ho, neboť možná intuitivně cítí, že je to ruka ochrana, či chcete-li útočiště. Jednak to působí a skoro vždy působil velmi silný národní cit, který umožnil Rusům přežít Napoleona, stalinské hladomory i nacistický vpád. Na Rusy se nikdy nehledělo na mnohost obětí, šlo-li o národní věc. Který jiný národ by toto snad kromě Poláků mohl říci? Funguje samozřejmě i jakýsi ulitový efekt. Jestliže na nás zvenčí útočí, semkneme se. A na Rusy dvojnásob pevně. Ten, kdo útočí, totiž není Kreml, ten se jen brání. Na vojenský útok nemá chuť ani prostředky, jen technologie, byť špičkové. A k informačnímu útoku nemá důvody. Takže útočník je zcela zjevně jinde. Proto se i dnešní ruská propaganda v skutku může spolehnout na masovou podporu občanů. Proto se také nedá říci, že by na této propagandě bylo něco špatného, podvodného či falešného. A to uznávají i ti, kdo nezdílejí ruské hodnoty, zájmy, kulturu a jiné pohledy na svět. Třeba Zbigněv Brzezinski či Henry Kissinger. Ty dva určitě nelze podezřívat z velké lásky ke Kremlu.
ale oba jsou to nositelé velké zkušenosti právě s tím, co kdy z Kremlu vzešlo. A proto jejich postřehy jsou mnohem cennější než celý sejf tajných spisů Pentagonu, CIA či NSA. Oba dobře vědí, že přehrát Rusko v informační válce nelze, protože informační válka počítá se zradou a nevěrou, s nákupem duší v táboře protivníka. A to se v Rusku nikdy moc nikomu nedařilo. Možná i proto, že nákupy duší se dějí za peníze, ale peníze mají v Rusku vždy hodnotu jenom relativní a doprovodnou. Podstatná hodnota je jiná, společná vlajka. Druhá strana má s propagandou poněkud jiný problém. Američané jsou sice také tradičně tvární a manipulovatelní, ale nekonečná řada zklamání, s nimiž byly konfrontováni v posledních desítkách let, jejich vlastenecký fanatismus poněkud obrousil. Série prohraných bitev sahá od Vietnamu po Irák. Sled chaoticky vyhlížejících a zřejmě i dost improvizovaně podnikaných aktivit typu vývozu demokracie na Blízký východ a do severní Afriky také nemohlo nikoho přesvědčit o tom, že Washington má všech 5 pohromadě. Každý průměrný Američan si dokáže spočítat rakve zbytečných obětí z řad amerických vojáků vracejících se z Afghánistánu. A stejně dobře si umí spočítat všechny ty zbrojní výdaje na chybějící prostředky do investic či infrastruktury. A tomu všemu dal korunu Barack Obama, nositel Nobelovy ceny za mír, jediný americký prezident s tím titulem, který dostal za slib, že ukončí války započaté jeho předchůdcem Georgem W. Bushem. Byly 3. A místo toho během těch 2 svých mandátů zahájil Obama několik válek nových, dnes jich je celkem 7. To je nejvíc, co kdy který americký prezident vedl. Připočtěme k tomu, že Bush odtrpěl hospodářskou krizi líbivým hypotéčním populismem a Obama to dorazil bianco šeky v podobě občanství pro hispánské migranty. No, v takové zemi je těžké být vlastencem. A jak jsme tedy na tom my u nás? Ryze geograficky jsme mezi těmi 2 kameny, Skylou a Charybdou. To je výhoda i handicap. A vždy to tak bylo. Možná je to ale také hlavní důvod toho, že náš návrh dosud relativně bez velkých ztrát prošel dějinami a nezanikl. Vždy se našel někdo, kdo měl větší zájem na jeho přežití, než na jeho neexistenci. A mohl tím důvodem být třeba jen zájem, aby tu byl někdo, kdo bude dělat nárazníkové pásmo, kdo bude levně vyrábět a draze konzumovat, kdo bude prvním terčem pro děla protivníka, kdyby tudy náhodou šla bojová linie. To je jedna naše specialita. A druhá, s tou první možná související, je naše tradiční schopnost přizpůsobení se silnějšímu. Za Rakouska jsme uměli německy lépe než česky. Zpívali jsme za císaře pána a jeho rodinu a šli do zbytečné války. Za nacistů jsme většinově čekali a báli se, aby to příští zabušení na domovní dveře a duplo gestapáckých politr na schodech nesměřoval k nám. Byl to strach oprávněný, nutno dodat, ale také důsledný. Za komunistů jsme budovali, jásali a skutili do kroku. Sbírali mandelinku a měli z toho trochu strach a trochu legraci. Ale vždycky se dal najít způsob, jak tím proplout. Aby mi nebylo špatně rozuměno. To není dehonestace nějaké národní povahy, spíše konstatování, co umíme lépe, než třeba mnozí jiní. Jenomže s tímto umem přežít se nepříjemně často spojuje též být konformní, kolaborovat. Někdy i papežštěji než papež sám. A to se dostáváme vlastně už v závěru tohoto krátkého expoze k podstatě našeho tématu. Proč česká média, aspoň ta mainstreamová, jednají tak, jak jednají, proč vypadají, jak vypadají, proč referují o tom, o čem referují, z čeho odvozují svůj výběr témat a stanovisek k němu. Většina těch, kdo sledují dlouhodobě českou mediální scénu a berou v potaz zejména tzv. Lidský faktor, se shodují na tom, že dnešní stav české žurnalistické obce je dán jednak návyky generačně starších příslušníků cechu z časů předlistopadových, kdy mlčet ve správný čas a psát, co se žádá, se cenilo a odměňovalo. Na tomto zvyku nebylo mnoho co měnit ani po listopadu 89, protože zásluhou jisté části politických elit, zejména těch inspirovaných či dlouho přímo vedených Václavem Havlem, se při životě udržela černobílá dichotomie domnělého dobra a domnělého zla, domnělé pravdy a lásky proti domnělé lži a nenávisti. Tento třídní boj,
kterému Havel vkládal do věnu různá moralistní naučení, byl přímým a bezprostředním dědictvím komunismu. Novináři zvyklí na to, že se poslouchá, drží krok a píše podle předpisu, s tím neměli problém. Ku podivu velmi rychle shodnou notu s nimi našli i žurnalisté generačně mladší, vstupující teprve na mediální pole. I oni záhy zjistili, že je mnohem jednodušší přisvojit si nějakou přidělenou pravdu a té se držet, než si pracně hledat vlastní hodnotovou orientaci a za to pak se třeba i být. Poslušné přikývnutí stojí samo o sobě, nepotřebuje argument. Polemika a názorová řeč si žádá bystrý rozum, myšlenkovou neodvislost a s prominutím i jistý druh statečnosti. Protože nezávislý myslící jedinec, který nás navíc svými často zpochybňujícími a život komplikujícími závěry obtěžuje veřejným mediálním vystupováním, nebývá v široké oblibě. Proto je takových jen pár a místo, abychom si je hýčkali, děláme z nich nositelských hlav a veřejné terče. Pokud by tedy dnes chtěl někdo podrobněji analyzovat, proč se česká média chovají tak složně, otrocky, nedůstojně, musí víc z toho, jaký je dnešní průměrný český novinář. Na mnoze namyšlený nedouk, maximálně vyškolený na nějaké fakultě ve zbytečných teoriích, ale nemající skutečný rozhled a vhled do světa úkol. Takový jedinec je sám se sebou spokojen, neb získal pracovní smlouvu. Vidí se denně očištěn v novinách či uveden v titulcích televizí. Propadá dojmu, že dělá dějiny a též pocitu, že je k tomu nejen oprávněn, ale je tím dokonce svým způsobem povinován. Je-li vedle toho ještě v žoudu nějaké domácí či zahraniční politické instituce, strany či agentury, už je skoro vedlejší. Přece jen ale zakončím optimisticky. Říká se někdy, že každý národ má takovou vládu, jakou si zaslouží. Jedovaté jazyky také dodávají, že máme takové novináře, jaké si zasloužíme. Myslím, že už to neplatí. Obrovský rozmach občanské žurnalistiky, webových, zpravodajských a informačních portálů, mnohost, pestrost a rostoucí kvalita diskusí autorů a příspěvků mě vede k pocitu, že náš národ je lepší než jeho oficiální novináři. Zdá se dokonce, jako by se oficiální novináře už přestával potřebovat. Co z toho plyne? Že jejich snažení v zákopech informační války ve prospěch jakýchsi domácích či zahraničních zadavatelů a objednatelů je v podstatě zbytečné, protože dopadá na půdu neochotnou akceptovat propagandu do prostředí vyznačujícího se stále vyšší porcí kritického rozumu. Je zřejmé, že to mainstreamová média znervozňuje, protože vědí, že přicházejí o svůj vliv. Ale ruku na srdce, co nám je potom. Jen musíme dát větší pozor. Jejich hysterie se bude kulminovat a třídní boj se stane důslednějším a agresivnějším. Děkuji za pozornost. Děkujeme za ten úvodní příspěvek.